Strana 58. Před třetím cvičením vidím další žlutý rámeček, který si podrobně vysvětlíme tady na té animaci. Tak, co zde vidím? Kruh. To je. Je celý zabarvený, takže jeden celek. Jeden celý kruh je rozdělen na dvě stejné části. Říkáme jim poloviny. Jedna polovina, druhá polovina. Jeden celek má dvě poloviny kruh je tentokrát rozdělen na tři části, třetiny. Jedna, druhá, třetí třetina. Jeden celek má tři třetiny. Kruh je rozdělen na čtyři stejné části. Jedna čtvrtina, druhá, třetí čtvrtá a máme zde zase celý zabarvený kruh. Jeden celek má čtyři čtvrtiny. Kruh Rozdělen na pět stejných částí, na pětiny. Třetí, čtvrtá, pátá, pět pětin je jeden celek. Jeden celek má pět pětin. Tak ještě tady nějaká rekapitulace, takže ještě jednou. Celek má dvě poloviny, tři třetiny. 4 čtvrtiny, 5 pět pětin, no a kdybychom to měli rozděleno třeba na devítiny, tak jeden celek má 9 devítin. Pojďme si se podívat do tři, na třetí cvičení. Zapište zlomkem, jaká část bomboniery je snědená. Takže když je tato bomboniera úplně plná, má 1,8 bombónů, takže by byla Celý ten celek 8 bombónů by byl 8 osmin. Jenže my máme zapsat zlomkem část bomboněry, která je snědená. Takže není snědená celá bomboněra. Tady vidím, že pouze jeden bombon je snědený. Takže snědená je 1 osmina. Kdyby byla, jo, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže celá bonboniéra se šesti bombony. celek by byl šest šestin. Ale jeden, druhý bonbon sněden, takže my máme popsat zlomkem pouze to, co je snědeno, dvě šestiny. Tak, teďka mě raďte celek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 desetin, ale my máme snědeno 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 desetin. Tak a tady to, to už mě poradíte sami, chvíli počkám, hm, už to slyším, jedna čtvrtina této malé bomboněry snědena. Řešení, Máme správný. Takže fajn, my jsme se tady uh, seznámili s tím, že celek má buď dvě poloviny, tři třetiny a tak dále. A ještě jsme dokázali tady popsat zlomkem, jaká část téhle té bomboněry nebo těch bomboněr je snědená.